Financování mám zajištěno, mám vyřízenou předschválenou hypotéku. No, nemáte, protože nic jako předschválená hypotéka neexistuje. To, o čem se mluví většinou v případě předschválené hypotéky, je takzvaná pohotovostní hypotéka, tedy situace, kdy máte podepsáno, máte svoji úrokovou sazbu a víte přesně, kolik si můžete maximálně půjčit a už jenom hledáte nemovitost. To je takzvaná pohotovostní hypotéka, kterou nabízí Rajvka, Komerčka a Modrá pyramida. Není to předschválená hypotéka, ani se to tak nejmenuje, a pokud někdo mluví o předschválené hypotéce a nemá na mysli tady ten obchodní model, tak velmi pravděpodobně je to jenom o tom, že mu někdo udělal scoring nebo se byl poradit v bance nebo s finančním poradcem a ten mu řekl: jo, tu hypotéku dostanete. On s tím potom jde na prohlídku a tvrdí, že má všechno vyřešeno a stačí už jenom jeden podpis. Není to pravda, může to jít hladce, ale taky to tak vůbec dopadnout nemusí.